Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u posledního videa z recenzí francouzských lehkých tanků. Omlouvám se za menší odmlku mezi 9 a 10, ale opět jsem neměl trošku čas, věnoval jsem se jiným věcem než hraním hry, případně natáčením videí. Takže už jsme zpátky, už se recenzujeme Bata a jdeme hned na to. Desítkový Bečet je teda konec linie, zatím poslední do hry přidané linie strojů francouzských medek. Kromě teda 4, počíná teda FTčkem a končí je desítkovým Bečetem. Recenze na 5, 6, 7, 8 a 9 už jsem vydal. Takže teď bývá pouze ta desítka. Bečet 25T má toho velmi společného se svým předchůdcem Bečetem 25T AP, nicméně si myslím, že ke svýmu týru je horší. Protože má v podstatě stejný dělo, jediné, co tam má jinýho, tak je trošku jinak přesnost, jinak přebíjení zásobníku a jinak penetrace. Počet nábojů v zásobníku se nemění, pořád to má 3 z Alfa 310, takže ten zásobník není natolik efektivní na desítce. Nicméně ten reload to docela kompenzuje. Podívám se rovnou na to dělo. Dělo je 105 mm, je škoda, že tady 105 mm nemá Alfa 350, protože devítkový bát má 100, desítkový bát má 105 a 105 mají prostě 350. 3 náboje v zásobníku, opět jako u devítky 3 sekundy mezi granátama, neboli za 6 sekund vysypete 930 damage, protože první ránu máte nabitou, vystřelíte 3 sekundy. Tady tak. Doba nabíjení zásobníku je 13,5 sekundy, když to stáhnete úplně na minimum, jde teda 13,6, což mám já, protože tam mám obežrádla, mám tam ventilaci a pak samozřejmě to jde ještě zlepšit perkama na posádce po kilu, když jste sami na mapě a tak. Ale to nemá každý, to není věc, kterou může mít každý. Penetrace není vůbec dobrá, 240 mm na APCR-ku, už je to desítka, že základní munice APCR-ka, premium munice Heaty, která má 295 mm, to je opravdu málo, protože jo, když teďka to je v průměru, ale dřív před nerfem, goldový munice u medek, měly ty metka 330 mm penetrace a je to fakt málo. Častokrát to nestačí třeba na S-tovku zepředu, na Mausu zepředu, na IS-7 zepředu a takovýhle ty tvrdší tanky. 53 damage na Hčku, 53 penetrace na Hčku, pardon, s tím, že damage na Hčku je 380, což není vůbec špatný, ale jak jsem říkal, není vůbec dobrý nápad vozit Hčka, obzvláště na tom desítkovém Bečetovi, který ten zásobník přebíjí fakt rychle a ten damage output je už takhle dost malej. Potenciální damage v té bitvě je docela velký, můžete si nastřílet, pokud máte nějakou delší bitvu, a pak by vám ty Hčka přebývaly a chyběly by vám buď APCRka nebo Heaty. Heaty mají teda 260 damage. Je to o 50 méně než mají APCRka, to znamená Heatovej zásobník vám vyprodukuje 780 damage v průměru. Rostl je 3,19 s tím, že tady ještě nemám... Jo, vlastně tohle kontributorský účet, pardon, V-smart. 3,19 přesnost, je to nejpřesnější, co můžete mít a 2,7 zaměření. To chvání je velmi dobrý, ale musíte tady mít tyhle ty dvě věci. Když se podíváme na můj účet, tak já mám Bečeta už taky, 152 bitev, 2805 damage a tam ještě nemám právě ani jeden z těch vybavení na gun handling a opravdu to je poznat. Každopádně ten gun handling při doměření to fakt trefuje docela zajímavý věci. Stroj má 18 HPček, 1890, pokud tam dáte vylepšení, který vám o 5% zlepšuje HPčka. Pancíř. Pancíř je výrazně lepší než u té devítky a že by byl nějak úžasný i tak. Tady je 60 mm a tady je 50 mm. Ono se to nezdá jako moc, ale je to pod velikým úhlem. A pokud se třeba na kopečku a zajíždíte, tak ten úhel se tady ještě zvětší. Takže tady vepředu, na věži a paradoxně i tady vzadu, můžete odsinkat zajímavé věci. Mimochodem tenhle ten nárazník nebo blatník, prostě tohleto
není hitbox, takže tam vám nedají damage, takže vás klidně můžu jakoby střet takhle a on z toho odrazí. Ačkoliv ten zadek je fakt papírový, ten zadek má 15 mm, ale i tam to prostě 30 mm, ale i tam to prostě někdy cinká. Ten stroj nemá pancíř a všeho všudy. Na desítkách vás tam budou 3 lehéčka, prasata vám budou dávat za 1200, hvězdy za 1500, ale někdy se poštěstí, že to cinká. Co se týče poměru výkonu ku váze, tak to tady máme docela příjemných 33 koní na tunu. To je velmi slušný, maximálka 65 km za hodinu, není vůbec problém se na to maximálku dostat. Rychlost otáčení korby je superová, 71,7 stupňů za sekundu. Nicméně to dost zabíjí otáčení věže, která má 44,5 a je problém, když si například, když jedete maximálkou a utáčíte si nějaký tank, tak ta věž to nestíhá. Případně, když před váma jede například jiný beťák a jede rychle, tak nestíháte se na ní tu věž otáčet. Je to trošičku takzvaný drawback, ale budiš. Stroj má 260 dohled tím, že když tam mám oběždrádla a skládanou optiku, tak se to boostne na 308 metrů, pokud se nepletu, 308,1 metrů. Takže v kombinaci s velmi dobrou kamufláží tohoto stroje, z tohoto tanku může být i velmi slušný spotter. Co se týče náměru sklopení a prostě náměru děla, tak co se týče deprese, tam je to 7 stupňů, co se týče elevace, tam je to tuším 12 stupňů. Teď si nejsem úplně jistý, možná tu elevaci mystifikuju. Deprese je určitě 7, ale u té elevace si nejsem 100% jistý. Tak mě případně v komentářích opravte. Každopádně mám horší depresi, než má devítkový beťák. To proto, že ten prostor tady za tou věží je menší. Takže to nezvednete tolik. A sice to není takový problém jako třeba u 390 nebo 75 s tou elevací. Nicméně, že byste koukali, že bys, myslím si, že ani teď jako takhle nezvednete dělo na dolech, nahoru na ty balkonky, pokud stojíte přímo pod ním. Což normální desítkový metka s tím nemají problém vůbec. Tak, spotřebáky, obě opravy a engine boost, zásoby. Já jsem si tam dal obě žrádla, abych boostl ten skvělý reload zásobníku a dohled. A pak ještě vylepšen palivo, abych měl výkonnější motor. Tu ochranu sadu jsem se tam rozhodl nedávat, protože hraju toho beťáka hodně opatrně a nestává se mi tolik, že dostám moduly nebo posádku. Munice. Jenom 30 kousků munice. Když si to spočítáme, tak nabíjíte 13,5 sekundy a na zásobník potřebujete 6 sekund. 13,5 plus 6 se rovná takže 60 děleno. Máte jakoby přepočtu tři zásobníky za minutu. To je nějaký v průměru 270 damage. Což je docela má, jako není to nějak moc, ale v nějakých late game hrách, kdy prostě máte možnost vysypat ten zásobník rychle a pak ujet, tak ten počet munice opravdu nebude dostatečný. Proto jsem se rozhodl opět vynechat héčka, které jsou fakt podle mě zbytečné na tomhle tanku. Dá tam 21 APCerek a 9 heatů. Tolik těch APCerek tam mám, protože není zase takový problém probíjet. Ale hlavně, kdybych tam měl víc heatů, tak heatový klip má nějakých 150 průměrně damage míň, takže můj damage output by byl menší. A proto tam má radši APCerka, s kterýma víc nastřílim. Co se týče vybavení, tady jsem na kontributorském účtu, že to mám všechno. U sebe mám první řádek a tohle, ještě mi chybí HPčka, třetí řádek. Každopádně ventilace na zlepšení všech atributů stroje, tohle na zlepšení modulu nebo výdrže celkově, zlepšení dohledu, zlepšení motoru, zlepšení HPček, zlepšení gun handlingu, rychlost oprava modulu plus 25% a o 15% další trvání engine boostu. Co se týče kamufláže, tak Batchet je jeden ze strojů, který má svou vlastní legendární kamufláž, který mění ten název stroje v bitvě na mušketýr a je fakt hezká. Je hodně hezká, bohužel ta cena skoro 3000 goldů je trošičku zabíjející.
Tak jo, já doufám, že jsem řekl všechno potřebné o tom stroji. Koukneme se asi na 3 replaye a na závěr si pustíme, dáme jednu live bitvu. Tak jo, tak jdeme na to. Tak, první bitva s Beťákem u mě na účtu, na mém personálním Xero účtu. Jsme na mapě Malinovka a tohle bude taková trošičku delší bitva, takže si hoďte nohy nahoru, rozdělejte popcorn a koukejte na Bečet Kerry. Ty replaye mám nakonec jenom dva. Já jsem totiž měl těch replayů víc, nebo já jsem chtěl původně vlastně jako replay zahrnout tu 6,5 tisícovou bitu, jak mi tam došly náboje. Pokud jste ji neviděli, tak se na ní i hned jděte podívat, tu recenzi dokoukáte později, protože ta bitva byla fakt brutální. Vyhrál jsem ji v čase 7:00, neboli v poslední půl sekundě a zbyl mi poslední náboj. Takže to už asi mluví o tom, že ta bitva nebude úplně špatná. Mezitím v této bitvě já jsem se vydal dolů spotit, já jsem myslel, že tam budou jich metka, že bych pak ujel. Nicméně žádný metka tam nejeli, tak jim jedu na flank, hezky dozad. No a tady byla T-54, která mě měla trošku na párku. Jedna rána, druhá rána, bohužel hodně velký low roll. Třetí rána golden, protože 54 má docela ten pancíř. Proti tomu batovi takové, že dokáže podržet. Relativně slušně. T-62 narašovala, nicméně já si do té 54 ještě stihnu dát ten kill a mám ještě pořád dvě rány v zásobníku, takže není nic jednodušší, než to vysypat do tanku. Tamhle 263 a do hvězdy ten druhý granát. Takže teď přebím a jenom se hledám pozici, abych viděl pokud možno dopředu. Tamhle ta 263, doufám, že tam ještě bude stát, abych si ji mohl sfarmit. Jedna rána, druhá rána, a třetí ranu už asi nebudu schopen proměnit, pokud se nepletu. Budu dáme do STčka, super. Takže to už byl asi druhý nebo třetí zásobník, když koukám na počet granátů. Tak a teď jenom přemýšlím, koho teďka v úzovkách rašnout. Mám zásobník, takže mám nějaký 900 potenciálně v zásobníku během 6 sekund, tak první oběť tady byla 140. Viděl jsem to před hvězdu, on měl naštěstí, neměl ani zdaleka reakce Jedi, jak se zdálo a netrefil mě. A když už jsem mu píknul znova, tak on střílel prostě APčka. Já mám na boku asi 30 mm, on střílí APčka, má 210 mm na heši, já střílí APčka. Nepochopil jsem. Každopádně není to 3v3, já musím velmi rychle ujet, protože ta 140 by se měla mohla velmi rychle zabít. Já jsem se na něj počkal, naštěstí on byl hloupej a nechal se zabít. Mám dvě rány v zásobníku, je to 2v2 proti dvěma hvězdám, mám s sebou ještě petna, tuším, jo. A tak se teda přepím, už jsem tady moron a předtím nějaký slovo, který ta hra radši ani neuměla napsat. No a teďka jediný, co musím, tak to zahrát na vzdálenost. Mám baťáka, který má dohled a má kamo. A mám zásobník, to znamená minimálně tu jednu hvězdu, která teď svítí, si můžu klipnout na zásobník. Klipnout na zásobník, to je jaký slovní spojení. Každopádně obě ty hvězdy mám na zásobník, to je pozitivní. Petn je topovej a má ještě vybavení na HPčka, takže snese ještě spíš tu hešovou ránu s tím, že Petn jde probít hešem. Petn si krásně nechal tu hvězdu nabejtit, já jsem tu jednu zabil, zase do ní jednu ránu, druhou ránu, přebím si. Bohužel, ta jedna hvězda dala Petnovi hash a ta druhá už stačí jenom doklepnout asi APčkem. Takže teďka jsem si tady jenom chtěl ho nastřílet. Bohužel jsem tu jednu ránu netrefil, teď jsem trefil ten vrak místo toho, abych trefil hvězdu. A ta poslední rána cinkla. Takže vlastně úplně zbytečný zásobník, vůbec nic jsem nezískal, jenom to, že se ke mně ta hvězda přiblížila a ztratil jsem trochu času. Každopádně já mám bata a mám za Play Engine Boost, takže já ho nahazuju a rychlosti 60 km za hodinu se snažím ujet. Nebyl jsem si jistý, jestli teď svítím, každopádně teď jsem chtěl dát ránu hvězdy. Bohužel on, ten baťák, pokud se hejbete, tak disperze je velká. Potřebujete doměřit, aby to dílo bylo přesný. Jak ten gun handling není vůbec moc dobrý za pohybu a za otáčení věže. Neskoušel jsem ty další dvě rány, protože já mám tak malo HP, že by mě ta hvězda mohla i splashnout, to znamená, že by plásla ten hash vedle mě a já bych asi se rozpadl na prach a popel. Takže mám ještě 2 minuty, takže
mapa relativně otevřená, nemám vůbec problém si tady drandit, zkoušet si to zahrát na kamo, na dohled. I7 mi tady hází nějaký strašně cený radio, z který bych tu hru určitě nevyhrál. No a já se tady opět snažím teďka kontinuálně prozkoumávat mapu. Stále se snažím být aspoň trošku na vzdálenost od toho středu, abych to vyhrál. Protože tato bita nebude moc dobrá damageově, nebo jsem si to aspoň myslel, ale ten průběh by byl docela zajímavý. Tam se zpět spotla hvězda a ona mě nespotla, takže nevěděla, kde jsem. A teď jsem jenom čekal, jestli se ještě couvne nebo ne. On nakonec jel ještě dopředu, ale koukal úplně někam jinam, takže já jsem se rozjel. Doufal jsem, že pokud bude koukat úplně někam jinam, tak se mu prostě nalepím na zadek. Bohužel on začal koukat trošku normálně, tak jsem mu dal jednu ránu a nyní už je na dvě rány. Což je hnedka jednodušší, že jo? Nebudu riskovat, že mě trefí. Mám dvě rány v zásobníku. Teďka mě tady ta I7 už začal chválit. No a já se přebím zásobník, protože kdybych náhodou třeba jedno odsinkal, tak ať to mám ještě pojištěný, že ho zabiju. Času mám ještě dost, takže jsem nechtěl nechat nic náhodě. Vyjížděl jsem si sem, takhle zadkem. Vždycky je lepší si takhle vyjíždět zadkem, protože za A ukazujete menší část a při zajíždění zajíždíte rychleji akcelerací dopředu než dozadu. Takže to je taková drobná rada. Hvězda byla tamhle. O tom jsem mluvil. Jednu ránu mysnu, všem druhou ránu jsem už doufal, že trefím a ta třetí. To už byla pohodička. Vidíte, že mi zbylo 7 nábojů, což není nějak vůbec moc. Koukneme na ty číslička. 4696 damage, high caliber, váleční druhá třída, nějaký ten sharpshooter nebo co to bylo. Tak jo, tak se koukneme na ten druhý replay a pak ještě jeden live koment. Tak druhá bitva, na mapě Ztracený chrám. Tady jsem měl na začátku trošku bug s kamerou, se mi stává po posledním patchi, že ta kamera je někdy na začátku bitvy taková jakoby, jakoby byla kamera na hlavní děla, ale nevím co to je, nějak to asi není nějaký strašný problém. Každopádně máme v týmu 3 metka, 3 heaviny, já tam je jako jediný s tím lightem vyčnívám a ten tým docela chápal, že by mě mohl následovat sem vlastně na tu z té báze na tu levou stranu, kde se dají nastřílet tanky tady, buď který jedou teprve z báze do města, nebo tady už projíždějí tím městem jakoby přede mnou. Najíždím si sem, teďka je doleva za tuhle zítku, to je jako moje oblíbená pozice. No a hned se tady objevilo EVBčko. Dal jsem mu jednu ránu, zkusím ještě druhou ránu, která se mi povede. I s tím tracknu ještě s příjemným high rollem. A o tomhle jsem mluvil. Nějakým způsobem mě cinkl Leopard. Takže já jsem si už tady dal taky fullový první klip, takže už mám nějakých. Dal jsem tam nějaký high roll, takže řekněme 950 damage do začátku hry, takhle rychle, což je velmi příjemný. No a tady bylo VTčko. Doufám jsem, že na ně uvidím, každopádně pak se tady objevila možnost střílet tu 268. Bohužel, já jsem nevěřil, že to projde, takže jsem se na to radši vykašlal. Lowroll do wafle nemůže píkovat, když ví, že na ně koukám já. Jedna rána do 268, druhou ráno jsem bohužel nestihl, ale já jsem si na ně počkal tady, kde se mi ta třetí rána nakonec povedla. Teďka se tam posouvají ty tanky, ta I7, měl jsem strach, že budou rašovat mě, protože to bych měl velký problém, bych musel si jet dolů a ztratil bych spoustu času. Tady bylo to EVBčko, já jsem doufal, že se nějak pohne tak, abych na něj mohl střílet. Viděl jsem vrchní plát, ale pořád to bylo tím golem červený, takže jsem se na to radši vykašlal, zkoušel jsem si nějakou jinou pozici, případně jiný cíl. Čekal jsem, že tamhle nepíkne ten Leopard, bohužel pro mě nepíknul, byl by to hezky nějaký easy damage. Opatrně tady koukám opět přes zadek, jestli tady nejsou nějaký tanky. Jedna rána do EVBčka a tamhle ještě S75, která mi zajela, nicméně teďka tady se nechal krásně trefit. Vyjel tam I7, tak jsem tam trochu zakličkoval, ještě předtím okomentuju tu situaci, píknul jsem na EVBčko, EVBčko mě mysnulo, takže já jsem měl ještě čas v pohodě si zamířit a dát mu ránu. Vidíte, že to je 2-1, teďka 2-2, nebyly 5 proti 5 tankům a já už mám pouze 21 nábojů. To znamená, že už jsem si dal 3 zásobníky, teďka mi prošel krásně hit do věže I7, to se nestává moc často. Tenhle ten hit bohužel nepenetroval. No a tenhle ten trefil, ten plutek před ním.
Náš tým začíná mít převahu, už je to 4-2. Nebo 4 kg na naší straně, 2 na jejich straně. No a já se přebím zásobník. Tady koukám, jestli tady nebudu mít nějaký rány. Krásná rána do S5, opět příjemný high roll. Bohužel teďka jsem místo boku té S5 trefil věž I7. Ona mi dala ránu, ona má to úplně stokový 88 mm dělo. Nicméně si nestěžuju, protože jsem ho zapálil. Podařilo se mi ho zapálit, takže ten trade byl dobrý. Teďka tady najíždím na tu S5, dá mi za další 200, nějak mě to netrápí. Já si ho tady objedu a budu mít možnost si ho ne zabít, ta S5 ho vyzrala, ale dát si do něj ještě ránu. Zadek E-stovky jsem jel jako jistější cíl než zadek E-sedmičky, která může odsinkat. No a já se ještě přebím zásobník a přemýšlím, do čeho si ho ještě vysypu. Není tady moc na čím přemýšlet. Ráno do E-stovky, kterou si zabiju. No a ještě mám poslední dvě rány. Předpokládám, že víc než ty dvě rány toho nestihnu. Takže tady ještě najíždím a dávám dvě rány do zadku ES-sedmičky. Vidíte, že tady na konci mi zbyde 9 nábojů a i tak jsem nastřílel nějakých 6000 damage, takže při opravdu hodně dobré efektivitě střelby, když všechno trefíte, tak ten damage output může být až těch 9300, nebo kolik to je. Ale 5800 damage, co příjemná bitva si myslím, ukázka, jak lze hrát tento stroj i trošku agresivně a jinak než na nějakých 300 metrů vzdálenost přes kamo a přes dohled. Tak jo, tak jdeme na ten živě komentovaný replay. Tak, přesunuli jsme se na můj hlavní účet, abyste mi opravdu věřili, že disponuji beťákem. Vypršlo mi prémiový účet a vzhledem k tomu, že tento stroj má strašně malý koeficient výdělku, tak jsem schopný prodělat i 50 tisíc s tím prémkem. Tak jsem opravdu hodně zvědavej. Kolik prodělám tuto bitvu. Ještě vám ukážu v rychlosti staty na těch tancích předtím, když jsme na konci té linie, tak byste viděli, jak se mi s těma strojema dařilo, respektive nedařilo. Začneme na šestce. Tady jsem měl velmi dobrý staty, skoro 16 damage, 3,5 spot, 80 win rate. To určitě plánu někdy dostovkovat. Potom tady máme 13,75, 16 damage, tady to už byl horší, značně horší. A 1390, tam to už nebyl takový kancíř, 2100, 68 winrate, to je příjemný. Devítkový bat, 200 bitev skoro, 2200 a velmi slabý winrate. No a teďka desítkový baťák, 150 bitev, taky velmi slabý winrate a ten damage je taky slabý. Já jsem tam měl mít aspoň 3000, ale ono to není vůbec tak těžký, protože ten stroj není vůbec tak dobrý, jak se zdá. Tak jo, tak jdeme na to. Tento stroj by si zasloužil buff, ať už třeba 2,5 sekundy mezi ránama, to by tomu hodně pomohlo. Nebo o jednu ránu víc v zásobníku, nebo podle mě by úplně stačilo, kdyby to mělo tu 350 alfu. To by bylo úplně dostačující. Tak, vinice. Pojedu tamhle k tomu domečku někam namit, něco naspotit, má nějaký heviny, takže se pokusím naspotit, jak pojedou do toho města. Budu doufat, že tam pojedou a že za to neschytám nějaký kancíře. Mají PTAčko a typa, to znamená, že mají pouze dvě metka, to ke všemu devítkový, takže to je docela v pohodě. Budu tady malinko agresivnější, rozmyslel jsem si, že budu agresivnější, protože už jsem se spotl teďka. Takže zkusím opatrně ujet. Au. No tak. To nebyl úplně nejlepší trade na světě. Nebudu tady nějak jako říkat, že jo, když ne. Jedna rána. Druhá rána a přebiju si zásobník. Aha, tam ještě kepí to pétáčko. Vidíte, že ta deprese není vůbec špatná. To se elevace týče. Ta taky není nějak špatná. Podle mě to těch 10-12 stupňů bude. Tak. A kouknu tady. Musím být teď už hodně opatrný, protože už nemám tolik HPček, jak bych si přál mít. Cinknu PTAčko, to je příjemný. Počkám si tady na to PTAčko, ono udělá chybu časem. A nebo prostě myslím, co je zásobní. To je ta druhá varianta, ne? Tak.
Teď si přebil klip. Já se tady počkám, ten stroj má opravdu hodně, hodně, hodně dobrý kamo. Takže když si tady počkám a budu cingat mouse do boku goldama, tak... Tak. Myšička si jela tamhle dolů. Cink. A už jsem se spotl. A to bolí, protože má už má 128. A to by bolelo, protože má dost velkou alfu. Skoro 500. Já doufám, že ještě nesvítí. No tak tohle to je špatný. To je špatný. My nemáme nikde žádný map control. My se motáme. Já to zkusím uhrát trochu na vzdálenost. Ale to už je 1-3. 1-4 dokonce, já nemám žádný damage. Fucking retard team. Tohle to asi nebude nějak jako strašně vítězná bitva, si troufám říct. Jako nechci být nějak skeptický. Já prostě cinknu mouse do zadku tanku, jako co to je? Halo? What the fuck? Tak. Ti jsem dal jednu ránu. No, pétáčku mě dokončilo. To byla špatná bitva ukázkově. Nedá se nic dělat. Nebudu nějak vystříhávat, chtěl jsem vám ukázat live bitvu. Vidíte, že jsem vystřílel asi jenom 3 nebo 4 nebo 5 goldů, nevím kolik goldů jsem vystřílel. No, těch goldů asi pár bylo, ale 1600 damage, to je fakt málo, jo, ale prostě 64 tisíc v mínusu. Tak s tímto strojem se opravdu nedá nějak vydělávat. Určitě jsem klesl pod 2800 damage, to je fakt super, to mě těší. No nic, každopádně. Já doufám, že se vám tato recenze líbila a že vám pomohla ve hraní Beťáka. Pokud ano, můžete toto video ohodnotit lajkem a také můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby. Příští review by byla možná na takovej hodně slavnej i za druhé světové války. Proslulej tank ruské provenience, bude to Hevinka, tak můžete dávat své tipy do komentářů. Každopádně já se s vámi loučím, jsem Xero a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.